Ahoj, pizza, hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns, DLC Northlands a tenhle ten Yoda vyrazil ještě pokácet strom, což bylo velmi nerozumné od něho, mohl zemřít kdykoliv a už jdou, už troubějí, ne, tak daleko ne, blbou ne, utéč. to nebylo v plánu, to byla čistá improvizace. Oni nestihnou ale zhořet, než přijdou ke mně. Ale stihnou zemřít pod sprškou našich zcela naprosto nepřesných šípů, které lítají i naše řady. Dobrá, tak to jsme zmasakrovali, to byla veškerá vlna, jo, to bylo trapné teda. Zautočte, eins. Ne, já to mám zase zabagovaný. Shit, vydržte, musíme chvilku vydržet, já to musím uložit a načíst znova. Tak jsme zpět, občas se totiž právě stane, že některé, že někdy po načtení hry, když platíte mince, když něco kupujete, tak se nevyplňují všechny ty políčka a ono to pak úplně ne všechno funguje tak, jak by to fungovat mělo. Takže to je docela zásadní problém často. Takže jo, mě to tady zbourali, co? To jsou šmejdi, pojďme to postavit zpátky. To musíme postavit zpátky. Nikoho mi zabili? Nikoho mi nezabili, asi zdá se. Ale to musíte postavit zpět, než začne útok. A... jo, ještě dobře, děkuju. Tady potřebuje nějakého berserkra, aby tady byl, nevím, jestli tady je, nebo není, asi není, byl, ale už není. Tady koupíme dalšího stavaře třeba pro jistotu, protože vlastně vyčerpáváme těma berserkrama. Tak, zničili jsme portál. To bylo docela rychlé. Doufám, že to stihnou. Všechno postavit. Postavit ty zdi, že stihnou. To by bylo docela dobré. Zdá se, že jeden z vojáků zemřel. Asi. Což já asi neuvidím, pač já nemám... Teď nemám ani moc peněz, upřímně. Jo, já hlavně nemám ještě upgradeovaný tohle, takže proto to ani neuvidím. Hahaha. Tipné. Ale odkud přijde útok? Zleva či zprava? Toť otázka. Těžko říct si zatím. Zatím žádný nepřišel od Veta. Dobrá, odveta nikde, tak to se budeme těšit na to, až to přijde. No odveta zatím jako neproběhla, ty jo. Začátek dalšího dne, to už je, ježišmarja, to už je 70. To už je 73. 72, a tady 3, a tady 2, ok. Dobře. Nové slovo, dobře. Ok, posuňme se sem. Tady můžeme vybudovat další hradbu. Já jsem to tady trošku drobátko jsem to tady rozšířil. Můžeme vykácet i tebe a tebe. Tebe už ne, pač by mi to zbořilo tebe. A to nechci teďka ještě zatím, to není potřeba. Skvělá práce, Oši, postavte tohle. Hele, neber mi to. Naval to zpět, ten to vzal vepředu, že určitě. Tak, paráda, penízky mi sypte, potřebujeme nějaký penízky taky. Nemáme jich zase tolik. Tak, ještě to nevylepšuj, ještě to není úplně na maximum. Tady máme všechny štítaře, já si myslím, že asi tady nejsou všichni se štítama, každopádně tady koupíme dva. Už jsem nějaký koupil na levé straně, koupíme i tady. Jsou tady nějací lučišníci bez štítů. Třeba na ty štíty běžej lidi jenom co nemají štíty, ve smyslu, že běží opravdu to množství lidí, který tam, kolik tam těch štítů je, to znamená, koupím dva štíty, běží dva lidi, jo.
Ne, když koupím berserkra jednoho, tak běží všichni stavaři a kdo tam přijde dřív, tak tím je. A štíty, u štítu to jde nastavit a u berserku to nejde? To je zvláštní. Je to podivné, postavte mi úplně maximální zeď a tady to bude super. A teď věřte tomu nebo ne, já jsem samozřejmě absolutně naprosto zcela úplně vážně bez legrace, bez švandy, bez jakýkoliv forku zapomněl. Pff, je to molo. Asi, že napravo je molo, že jo. Tady je molo. Jo, tady už si to vybavuju, tady bylo molo. Já teďka hraju tak víc věcí na nás, ty bláho. Ne, to jsem nechtěl. Ty vole. Já teďka hraju víc věcí na nás. To nemůžeme tam do nich najít, že teďka, protože já mám spoustu drahokamů u sebe. Takže já úplně, já hraju, tady půl hodiny natáčím tohle, půl hodiny natáčím něco jiného, půl hodiny tamto, do toho koukám na Hvězdnou bránu a pak jsem z toho celý zmatený a nevím, jestli tady je portál vlevo nebo vpravo a jestli už jsem naverboval O'Neala a jestli na mě půjdou Jaffové a nebo... A nebo jestli jsou to pekelňáci z Worldboxu tady. Tak, ještě tady jim dáme další zapál... Ježiš, sorry, se vám zapálil stan, hoši. To nevadí. To je ohnivzdorný určitě. Určitě, že? Tak jo. Já do ní nenajedu radši, protože jinak bychom asi přišli o nějaký ty zlaťáky drahokamy. Já je uskladním, já už jsem tři uskladnil. Pamatujte si někdo, někdo si to pamatujte, uši, ano, někdo. Někdo úplně zcela náhodně uši, někdo naprosto jako nenutím nikoho uši, aby si to pamatoval, jo, ale... mám uskladněný tři drahokamy v lodi, jo. Je to jedno, kdo si to uši bude pamatovat, jo, ale... Jeden, dva, tři. Takže šest dohromady už teďka, ano, šest. Dobře, pamatujete si to někdo náhodně uši třeba, jo? Dobrá. Tak, co chceme dál? Fů, tady by to chtělo nějakého toho rytíře. Na pravou stranu. A chtěl by to zničit portál vlevo, že? Tam jsem zničil vlastně jeden, nebo nezničil? Já jsem jistý. Ale spíš bych měl asi jako víc jet na ty portály, no. Pojďme ještě, tady jsme neníčili ten portál, ten je stále tady, ok. Já bych si tady potřeboval rozšířit, tady je to strašně na prd, ale to nám zatím asi vydrží tady. Tady to bude zatím dobrý, já bych řekl. Zatím to tady bude dobrý, zatím to tady necháme bejt takhle. A nestíhám ukládat normálně peníze. To je... 4, 5 a to je všechno. Dobrá, 5 zlaťáků, stříbrňáků, mincí, peněz, chce. OK, tak neběžej na štít jenom ti... kteří ho, jenom ten stejný počet. Tak dobrý, tak to jsem se spletl, moje chyba. Protože běžel i tenhle lučišník evidentně a zastavil se, protože došel. Kde je další portál? Ten je dost daleko, co? Ten je hodně daleko, ok. Tak jak to uděláme? No já jsem teďka zcela bez peněz, tyjo, já nemám vůbec peníze, to je docela jako blbé, ale... Potřebuji víc farmářů. Já mám dost lidí nezaměstnaných, musíme zainvestovat do farmářů. A, bankéř by mi mohl vysypat peníze, ale na to dlabeme, já potřebuji taky peníze u něj, že jo, aby mi dělal peníze. Půjdeme normálně, půjdeme tady, tady jsou farmáři, tady by měly být tři farmáři teďka. Takže půjdeme k ním, ty budou mít peněz dost.
snad. I ty lovci tady by mohli mít dost peněz, že jo, nějaký, ano, jasný, dej to sem, dobrá, další, děkuju, pánové, děkuju, děkuju, well, very nice, beautiful, yes, no a pojďme na farmáře, další dva farmáře koupím a postavíme farmu. Tak, jedna, dva, a tady bude farma, tři, tak, nažer se, koňů, děkuju, a jdeme dál. Šest drahokamů, jo, šest drahokamů. Někdo nějaký peníze, ne, nikdo, nic, ok, dobrá, holoto. Tak, tady to musíme teďka ubránit a já vyšlu ráno hnedka útok, protože už opravdu je potřeba co nejrychleji jednat. Vůči těmhle s těm hnusným, chamtivým démonům, který mi kradou moje penízky. Tak, výborně. Jeden, dva, do útoku. Výborně, tak vpřed. Vpřed, hoši, vpřed. A ostatní tady káce, raz, dva. Raz, dva. To by peníz. Ten portál jsem tam mohl taky postavit, ale na to už nemám peníze teďka, takže smůla. Takže rychle doleva. Se podívat, jestli náhodou tam není něco zbořeného. Abychom to opravili a když tak naverbovali berserkra, aby tam byl. Vlevo je to v klidu normálně, vlevo je to pohodička, tak dobrá, takže tady je peněz, to je šílený. Pojďme ale asi vzít, ne, do vody, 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 ne. Jednoho tebe a jednoho tebe, tak a jednoho, dva tebe, tak raz a dva. Něco dáme bankéři, to není bankéř, uhni. Tak bankéři říkám, výborně, pojďme naverbovat ještě jednoho. Tohodle farmáře a doufám, že to zvládnou ti dva tam sami, ty dvě družiny, ten útok by mohli, ne? Počkej, nemám to zbouraný náhodou, tu zeď tady nemám, dobrý, už jsem se lekl. Tady musíme pak vyřešit ještě tu hádanku asi, ale uvidíme. To je, tvoda, mám ke pocit, stojí hodně peněz ta hádanka, takže počkáme až případně, jak na tom budeme finančně, teď mi přijde, že tak nějak jako akorát jsme na tom. Dobrá, tak ještě jednoho asi stavaře. Jo, zase sežere ten berserker, výborně. No, mám takový pocit, že hoši neuspěli s tím útokem. Něco mi říká, že nebyli zcela úspěšní asi. Minimálně zatím. A vzhledem k tomu, že už slunce zapadá, tak vlna už poběží. Takže to nevyšlo. A šíc, jsem viděl, že tam nemám post... No jasně, tady už běží nezaměstnaný. Tak jim jdeme pomoct. Oni to nedali normálně, dvě družiny. Tak nic. Tak jim budeme muset pomoct, nebo poslat je ještě jednou teda. Fuck, tam budou žebráci. Protože ty nepřežili, že jo. Nebo jedno jsem viděl utíkat, ale ostatní velmi pravděpodobně. Nebo jeden určitě, protože ten žebrák je z toho rytíře, jakoby, že jo, tak jsem zabil všechny tím jedním ohněm. OK. Zdá se, že ano. Tak pojďme rychle ale doleva, v tom případě. Pojďme rychle postavit tohle. Protože to cestování tady už mě nebaví. Dobrý, to jsi mi dal pěkně pozdě, už jsem byl rozjetej. A do prčic, potřebujeme se nažrat. A naverbujeme dva rytíře zase doprava. Tak. A nějaký lučišníky asi. No, těm to nevyšlo. Znamená, jsem přišel o toho rytíře ještě z minulého ostrova, což je škoda.
Hoši, potřebujete raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. To je víc než pět, ale to nevadí. Tak a běžte. Dobrá. Dopředu, vpřed, ku předu, zpátky ní krok. Tady jsme přežili zase, dobrá, hezky. Ty vole. To je, to jsou peníze tady. Už to přepadává zase. To zase přepadává, bankéři něco dáme, kdyby vyšel někdy. Tady máš, až vyjdeš, tak si to vem. Takže útok nevyšel, což je škoda, no. A ty rytíři jsou hodně daleko teďka a jdou fakt extrémně pomalu. Fakt extrémně pomalu. Nevadí, máme portál. Můžeme se nechat teleportovat. Hodíme se doleva. Někam, tady by měl být prostor. Tady není prostor nikde, ok. Tak se hodíme někam. Tady není kde. Tak hold před, no. Tady. Hold tady se musíme hodit. Ale tady žebrák jeden, jak to? Vysypte peníze. Tady zaplatím, protože nemám... Vy máte moc peněz, já je nemám kam dávat. Co to dělá? Nevím, něco to udělalo. Ty jdeš kam? Počkej, kam on jde? Vy mi nedávejte tolik peněz. Au. Já jsem obětoval. Oh, a teď jsem vyvolal. Oho. A oni fungují i jako lovci. A oni útočí na portál. Počkej, to jsem nechtěl. Jo, on útočí hodně jako na portál. By mě zajímalo, jestli jich můžu vyvolat jako víc. I. Najednou. Ale já si tu zbraň přehodím, ten torovo kladivo je lepší. Au, hajzle. Au, oni zmizeli. A můžu hnedka vyvolat další, ale. OK. To je taky zajímavá armáda. To je zajímavý, tyjo. Jako... Au, nechte mě bejt. Peněz máme dost, ale dobrý. Takže možná je můžu vyvolat, buď to byla náhoda s tím čas, s tím intervalem. Ne, byla to náhoda s tím intervalem, nemůžu je vyvolat a hned jak zemřou. Ale téměř stejně rychle je můžu vyvolat. Před do útoku! Ha, to je masakr. OK. Tak pojďme ten portál dodělat teda, asi. Nebo počkej, nepojďme ten portál dodělat, ten nechci dodělat teďka, to by mi bude dělat paseku tady trošku. Tady pojďme dodělat tohle, ale... Ježíš, tady mi dodělali tohle, oh no. OK. No dobrá, no tak to je super, tady máme novou zbraň, to je zajímavá, jak si s ní chvilku vyhrajeme. Já by... Krvavý měsíc. No, tak to si necháme na příště. To si necháme na příště. Pro dnešek je to všechno. No, tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom. Two Crowns. DLC. Oh, DLC loď. DLC Northlands. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.